Ty to má blbko, co jsem ti sakra udělal? Na vruce můžeme dát žirafku a budeš tam mít celou zoosérku. Tak víš co, tak já jako tvůj očím ti mám právo dát na prdel, jasný? To ti šíme migrant, to vypadně od našich žen, čo si myslíš? Jak pánové, to je moje dcera. Pomoc, zavolajte policiu! Normálně, proč kričíš, my tě chceme chránit? No, stačí ho, jsi migrantka, okojí, kráče. Pustí, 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 pust